Makedonci postavili 11 metrů vysokou sochu Alexandra Makedonského. Bronzový kolos stojí na 10metrovém podstavci uprostřed hlavního města. Socha váží 40 tun a její odhalení sledovaly desítky lidí. Tohle je to na vzpomínek na Alexander III. Makedonský. Značí promena na definici na Makedonia, makedonský národ i makedonská kultura v Evropě i ve světě. Jezdecká socha je ale trnem v oku Řekům, kteří slavného vojevůdce Makedoncům upírají. Alexander Makedonský se totiž ve skutečnosti narodil v severním Řecku. Přívlastek Makedonský proto prý nesouvisí s dnešní Makedonií, ale s názvem stejnojmenného řeckého regionu. Krištof Benony, iDnes.cz